Ahoj, zajímá tě, co piju? To je smysluplná káva, neznáš? A znáš někoho se zkušeností s duševním onemocněním? Je jich pořád víc, co? No i mě to potkalo. Já jim ale právě teďko pomáhám. A chceš vidět, jak? Jednoduše tím, že piju tuhle kávu. Přikoupila jsem si k ní smysl za 15 korun. Celá tahle částka jde pak na trénink pracovních dovedností lidí se zkušeností s duševním onemocněním. Chceš taky ochutnat smysl? Tak přijď třeba do jedné z kaváren Green Doors a podpoř dobrou věc.